Vítám vás u Age of Empires 2. Všichni strategové, kamarádi a podobně. Takový lehčí úvod, ale dovolu si ještě zmínit také pro začátek, že tohle bude dlouhý a možná i vcelku složitý. Protože složitý na komentování. Protože co se tady všechno udá, to budete opravdu překvapený. A na to, že osobně teda jedná se o quick play, čili nevíme, jestli byli oni nějaký extra dobrý nebo špatný. Možná nevím, zkuste se klidně nějak najít podle jejich ELA, podle názvu. Ale tak všechno. Prostě hra to byla hrozně vyrovnaná, možná chvílema to dost hrálo proti nám. Ale nebudu předbíhat, představím národy, kdo za koho hraje a pomaličku se vrhneme na to. Jinak teda jste tady mohli pozorovat, že já jdu plně jako na jídlo. Podáně to posiluju, že za Maďary se právě platí je co nejrychleji skauty. Čili začnu s tím, že já hraji za Maďarsko. Zde ve prostředku máme Prochyho, kterého znáte z ostatních videí. A jelikož se jedná o 3v3, tak zase z jiných videí, hlavně ze trojky, znáte zde Jakubiskoma. Čili se náš klan Hozojnů vlastně sešel skoro celý. A dali jsme si právě hru proti nějakému zase, řekl bych, že i jinému týmu, protože jejich reakce, jak spolu spolupracovali, jak řekl, že byli dost dobrý na to, aby si to jen tak napsali v chatu. Takže to je takový můj osobní názor. A jinak teda Prochy, jsem zapomněl zmínit, hraje za Brity a Jakubiskom za Koreu. A když tady začnu naproti Jakubiskomovi, tady s Evanem Touvenem, Konem, zvláštní název, tak ten si vybral jako národ Francii. Žlutý hráč Sansous za Kmery, což pak až uvidíte složení jeho armády, tak vám řeknu za jednu věc, za kterou jsem byl fakt hrozně rád. A červený hráč, který je naproti mně, Ascabiol, hraje za Mongolsko, což je, bych řekl, dost také na otevřený mapě nebezpečný národ, stejně jako Britové a možná i ta Korea. Přece jen ty korejský vozy jsou opravdu mocný. Já jsem si zase, že víte, co je za mapu, tak jsem si zvolil Maďarsko už kvůli zmíněnému skautraši. Čili jsem byl připravený rychle vyřídit jednoho hráče ze hry, pokud možno. A jak jsme na to koukali tak bodově, tak jsou jakože docela dost jako trošku nad náma. Hlavně ten Francouz, ten byl hodně rozjetej. Ale nebudeme se zdržovat taky Dark Agem, já se v tomhle záznamu, v tomhle videu chci věnovat hlavně jiným věcem a to je co vlastně různý typy hráčů, protože co se tady všechno udá, co bude dít, to člověk úplně ne vždycky viděl, budeme tady také proklikávat, sledovat třeba jak kdo hraje, třeba koukám, že tady Mongol má zajímavou taktiku braní těch nosorožců, ale proč ne? Tady frajer evidentně na to docela dlabe a šel hlavně na pole. Jakubisko loví, schystá se na bobulky a takhle. Prochy nás všechny vlastně předehnal a jakožto první hráče Feudal Edgy, za ním závěsu je právě Evan. Jinak si tady takhle prozrazujeme polohy našich nepřátel vzájemně. Já tedy už pokračuju taktéž do feudální doby. Jelikož chci rašovat, tak tady dělám opevnění takový. Protože určitě co nechcete, je to, aby vám nepřítel hnedka vpal do zad, co během toho, co utočíte. Prochy už se taktéž opevňuje. Chytá se dělat lučišníky, což je očekávatelné od Britů. Jakubiskom stále ještě doděláme ekonomiku, přechází na pole. Francouzský hráč, ten už to tady má docela hezky rozjetý a osobně, co mě vlastně překvapilo,
je ona rychlost, jak Mer přešel rychle do Castle Age. To já se s dovolením teda, vím, že to je dlouhá hra, ale určitě se podívám. Jo, jasně, no, nepotřebuje budovy, takže on se prostě soustředil čistě jenom na budovy. Tak tomu už rozumím. Že jenom jak nemusí stavět ty budovy, nemusí se věnovat extrémně dřevu, tak to prostě nadupal a jel prostě i hned. Takže jakožto první je v Castle Age, což je i nemusí být pro něj hodně velká výhoda. Zde přichází můj první skautráž. Jo, dokonce tady proti mě spolupracují, nebo přichází. On přišel jakože předtím, ale to jsem tady, myslím, provokoval tady nahoře. Jo, jsem přijel tady potud. No a vidíte, že on má tady spojenecký pikemeny. Čili žádná sláva pro mne. A já se tady stahuju a zkouším to hned vedle u jiného hráče. Nemá skvělou ekonomiku, ale jakož to první byl v castlu, tak se to trošku obávám. Ale tady se mi podařilo nádherně odchytit nepřátelské vesničany a nějaké dostat. Jinak ale zajímavost, Kmerové můžou stahovat do svých domečků své vesničany, což je ohromná dobrá taktika proti jakýkoliv rushům a takhle. Třeba co tady jako hodně cením, nebo čeho jsem si nebyl úplně nejvědom, bylo toho, že oba hráče, vlastně oba svý spojence, ten fialový podporoval. Takže on nejen, že byl jak dobrý prostě v boji, v útoku, tak byl i jako dobrý na obranu. A já se tady snažím nějak převzít trošku iniciativu. Tady nevím, proč to ví ten chudák. Ale jo, jo, dobrý. Tak paráda. On tady použil právě villagery na obranu. Já už z toho trošku raši se stahuju. Úplně to není ono. Znešel prochy na pomoc. Já, jak mi tady ten scout utočil, tak jsem se bál trošku, jestli tady není víc scoutů. Tak jsem si rychle udělal pár spearmenů. Prochy mi se šel na pomoc lučišníky. Jinak pokračuje na svým nějakým budováním z těch svých opevnění. Koukám, že tady probíhá stavba zdi, což je velmi dobře. No, tady mě nahání právě on ještě nepřátelský scout, ale já jsem trošku už si věřil a tak scout ze scouta. Vyrovnaný teda obchod, ale co se dá dělat. No a když vidím, co se tak nepřítel dělá, většinou jsou tady hlavně spearmeni, a nebo tady jenom pouhý lučišníci. Tak jsem se začal dělat jízdní lučišníky. Přece jenom Maďaři mají na ně i bonusy. Tak mi to přišlo fakt jako hodně dobrý nápad. Ale mám takový dojem, jak se to vezme, tak tady ten krásně načatej Mongol. S tím jsme odváděli tady hodně dobrou práci. Určitě to chtělo možná útočit i tady na francouzského hráče. Ten je přece jenom docela na špici. Ale nevadí. Jednak tady jsem se to snažil nějak probořit, ale vůbec mi nedošlo, že mi to tady chtělo tu poslední zbořit, protože jsem se, že projde taky bokem, ale úplně to nemělo ten efekt, který jsem tak nějak očekával. Jakoby se komu nás dohání v dobách, já to trošku zase vymoukl s populací. Podíváme se třeba na ostatní hráče, když se podíváme třeba na Mongola. Tak ten se tady docela jakože hoví, ten to má tady fajn. Nic extrémního, třeba bez třeba fuck off wall. Tak jasně, jo, oni o mě ví, pro Chilmajku kam hodně, je hodně pěkně prozkoumanýho. Jakubisko má, no, ho hodně jako v začátku prozkoumali, ale u mě si moc nevrzat evidentně. Dáme si pohled už žlutého. Jo, jak oni dokonce sami ještě neví, protože nemají obchody. A ten muž obchod určitě má. Jo, má obchod. A jo, právě na něj útočím tady ze zhora. Snažím se odbavit kamene. Protože určitě nechce, aby mi tady jen tak začal stavět hrad.
Takže to na mě posílají společně s Fialovým. A když se kudu na Fialového, tak ten je na tom docela dobře, byť nedělá extrémně jak zlato. Ale spíš čeká, až bude mít asi na další dobu, nebo má v plánu nějaký jiný build. Ale ze strany Prochyho je, to bych řekl, docela úplně v pohodě. Nějaký problém je domečky jako u mě. Tak je vidět, že jsme ze stejného klanu. No a když ještě mrknem teda na Jakubiskoma, tak ten je trošičku za náma, ale osobně si myslím, že zase ohledně stavou budov a podobně se vedl trochu lépe jak my. Třeba já už se tady snažím, že jo, o nějaký ten oraž. Zase furt prostě kolem něho kroužit a snažit se mu brát co nejvíc úrovin. Takže já tady vypnu mlhu, ať vidím mešknu akci, můžeme sledovat kompletně celou hru. Já to popoženu, zase tady bude dít to spousta věcí. Takže tady už začínám útok já, vidím, že tady jsou nějaký spearmeni, tak se to snažím trošku umajkrovat a daří se. Prochy tady krásně útočí s kombinací spearmenů a kuší. Takže tady jsme naprosto zvítězili. Byť si Mongol staví hrad zadu na obranu, tak si nemyslím, že tady má extra nějaký velký šance. A daří se nám dostávat onoho mongolského hráče. Čili si fakt hrozně moc věříme a doufáme, že se z toho za chvilku stane 3 proti 2 a že se mongolský hráč vzdá. Jak chci posílit právě ten náš tlak, rozhodnu se zde stavě hrad. Ale osobně nám nejvíc dal starosti nutý hráč v této chvíli. Protože když někdo hodí takhle rychle imperiál, tak to nebejvá úplně zrovna nejlepší jako věc. Ale když se na něj takhle podívám, tak on měl hlavně extrémní ekonomiku. A vzhledem k tomu, co dělal za armádu v této hře, tak se nedivím. To byl vlastně ten středový hráč, který buď to podporoval ty ostatní. A no, tady už vidíte vlastně, co se chystá podle toho. Rovnou vám ukážu na onu jednotku, která tam bude hodně nám dělá problémy. Tak schválně si to uvádli. No, další je v Imperiálu, což už jsme teda ve skluzu docela. Já se samozřejmě o něj snažím už, ale jinak moji spojenci ještě ne a červený hráč o Imperiálu zatím může nechat jenom zdát. Třeba tady nám chytře unikl červený hráč, což mi mrzelo. Tady je vyřízený, tak se rozhodl právě usídlit u svých spojenců. A to jsme jen tak nenechali a rozhodli jsme se právě rašovat dál. Ale tady už přišel ten první větší problém a to byl francouzský rytíři. Takže jsem musel se svýma chlapíkama utíct. Určitě bych to ustřílel, ale nechtěl jsem mít příliš velký ztráty. Takže jsem utekl k Prochymu jednotkám a snažil jsem se to trošku zmírnit. Bohužel vidím, že jsou z nich už kavalíři a to už je fakt nemilá zpráva. Prochy už dělá dokonce logbowmeny a Jakubiskom tady začal dělat nějaký kušníky s falšními vozy. Ale určitě super nápad. Jsem rád, že nám také pomáhal. Ale možná to chtělo přece jenom oslabovat tady fialového hráče. A už tady právě přešlo k tomu, o čem jsem mluvil. Tady jsou elitní bojoví sloni. A to už je přece jenom síla, s kterou se musí počítat. Hodně nebezpečná jednotka, spoustu HPček, slušný útok. Takže to je vždycky velký malér, ale tady už je naše jako koalice 3, když to tak nazvu. Takže naše armáda 3 prostě tady vede. Bohužel Francouz už má paladiny a když se na to podíváte, tak to už je bordel. To už je dost nepříjemný. Mně se podařilo zničit červený hrad svými trebučety a tady jsem nalezl už ony nepřátelské slony a dorážíme právě kombinací husárů a mých lučišníků.
Mezi tím teda, jestli zkontroluji takovou také tu mapu, tak se tu nejde nic hroznýho. Prostě naše armády se tady spojily a koukám, že jsme to tady možná i vylamovali, možná jsme fakt měli víc a víc tlačit na naše nepřátelé, jak bychom jen mohli. Protože, co si bude, my tu máme dost silné armády. O tom žádná vůbec, jako tady jsme nic tak špatného neměli. Jo, bohužel tady koukám, žlutý hráč na nás začne sypat, ony slony. A tak říkám, to je dost nepříjemná jednotka. Já to tady zpomalím trošku zase na ten souboj. Že si myslím, jo, tady byl problém v tom, že fialový hráč utočil na Prochyho základnu. Takže v tom byl ten největší malér, že bychom mohli přijít rychlost o jednoho z nás. Protože i taková lesnouška paladinu dost zvládne. Já tady bohužel docela trpím právě na ony slony a nedaří se nám je jen tak dostat. Když se podíváte, tak ty životy těch slonů jsou neskutečně velký. Já skoro už nemám armádu. Přešel jsem na halapartníky, ale mám dojem, že nemám moc vylepšený. Tady jedno chytnu, ano, mám sice brutální útok, ale ještě nemám na jejich zbroj. Čili to jsem měl dost špatně, tady Prochy dost nemile přichází o základnu, já to zase popoženu o něco. Takže je třeba rychle vyřešit ony paladiny. Já tam už posílám nějakou jednotku, fakt určitě nechceme přijít o Prochyho. O, můj další plán byl tedy, že vidím, že i když tvrdě někde nejlíp se na ně utočíme, tak nás nepřítel může dostávat na to, že nám zničí. Že nám zničí prostě ekonomiku u jednoho z nás. Čili je třeba se o to začít starat. Tohle samozřejmě nevěřím úplně pod těm paladinům, ale trošku jsem věřil, že ty svoje halapartníky přitáhnu včas a podaří se nám je dostat. Bohužel tomu tak nebylo. A jak si všimnete, tak tady najednou hrozně mocná armáda, která prostě proti nám bude držet. Já když tohle všechno vidím, tak je mi prostě zcela jasné, co musí přijít a to je pořádná dávka halabartníků. Protože co oni dělají, vlastně to jsou hlavně... A je to nemilý. Koukám, že jako biskup mi tady vzal příjem zlata. Dokonce i sám sobě, tak nevadí, no, stane se. Tady byl můj pokus postavit u Prochyho nějaký kasárny pro případ jakýkoliv nějaký obrany. A tady je se malér v tom, že nestačím. Nevím, jestli o tom věděl, nebo se schválně podívám. Napadneme Focke-Wulf. Jestli nejsem jako jistý, ale vypadalo to, že šel jako na jistotu, no, na ten hrad. To se mi jako moc nelíbí třeba osobně. Ale to se zase stane. Konečně nějaký upgrade, koukám na pěchotu, ale tohle už je za Maďary maximum. Maďaři nemají zrovna úplně nejideálnější pěchotu, ale když proti vám běží dělat takováhle armáda, tak není zbytí a je třeba dělat tohleto. Fakt lepší counter neznám proti nim. A jo, to je docela dobrý momentek, když přijdou nějaký vozíky, tak se nám tady krásně s Prochym podaří odchytit ty paladiny a ty nemůžou vůbec využít prostě svoji přesilu a jsou jeden po jedno prostě drceni našimi halapartníky a pikemeny. Náš útok mezi ním tedy stojí, bohužel, což dává na čas, aby se onen červený hráč z toho dostal. A jako biskup teda tady naší základnu samozřejmě podporuje. Ještě by to chtělo pokračovat ve výrobě jednotek. Ale jinak hraješ dobře. Určitě bych jenom volil asi možná jiný mix jednotek, ale... No, o tom jsme se bavili. Takže s Prochym se nám to podařilo. Mě už se daří dělat nějakou aspoň minimální obranu, to je nějakou obranou linii. Přece jenom kdekoliv oni by jaké zautočili, tak o tom budeme vědět.
a tady tak nějak nedoufám, že by úplně přes nás jako šli. Že doufám, že něco takového vyjde. Koukám, že no, jako Bisko má hodně skvělý nápad, zvlášť škorpioni se hodili. Mít je ještě elitní, tak by nám excelentně pomohli. Těch aspoň takových 20-30. Byla by to paráda. Koukám, že Mongol se tady něco pokoušel. No, krásný. To jsou zásahy, parádní. No, koukám, že dokonce Mongol nemá ani lům. No tak to je... To je trošku paznecht. To si jenom říká o to, aby ty vězničení umřeli hned. A koukám, že teda byl nějaký pokus. A nejspíš... Buď pokus nám něco postavit za zády. A nebo právě odhaloval tady naše stavby. Což se mu podařilo, co si budeme. No a jinak samozřejmě prokážu ve tvorbě maďarských husárů. Fialový hráč, ten byl třeba hodně zaměřený na relikvie. Tady vlastně není ani vidět, ale měl jich fakt moc. A hlavně tady jeho oblíbený lapartníci s paleninama. To byla monstrózní síla, která nám měla velký problémy. A pak tady samozřejmě tady ten frér s tím hajo fešákama. Ty sloni, ty byly brutální, on má koukám na ně ještě bonus. Takže se nedivím. No a právě zautočil. Jo, má tady třeba ty škorpiony, má tady ty slony a i když osobně, no nevím. Jako tady ty slony byly hodně silný, ale osobně si myslím, že by se mu možná i víc vyplatili ty jeho unikátní sloni. Což jsou sloni, na kterým je umístěna jako balista. A tam myslím střílí dvě střely a dokonce to prolítává jednotkama, prostě to škorpion. Dokonce double škorpion prostě na slonovi, což je malér. Já jsem se snažil zničit ty jeho trebučety, takže jsem obětovával ty husáry a snažil jsem se, co jsem jen mohl, abych se jich zbavil co nejvíc aspoň, což se mi daří. Dostal jsem 3 ze 4, bohužel těch husárů byla opravdu škoda. A tady bylo třeba fakt zautočit. Jak si můžete všimnout, tak jsem na druhé straně dělal ty trebučety. Měl jsem takový plán, že bychom zautočili z jiné strany. Ajajaj, tady, jo, tady byl onem problém. Koukám, že přímo za Jakubiskomem si pěkně nadrzou nastaví francouzský hráč stáje, což bude určitě velký malér. Tady se nám boj dost jako vymyká s rukou, protože kombinace paladinů a o něch slonů za kmery je prostě brutální. Jak si můžete všimnout, tak tady nos nemile prohráváme. Vlastně se nám tady vůbec nedaří z toho něco vymáčknout. Než taky trošku pauznu, aby se možná ty animace srovnaly, nevím. Tak je to prostě dost nemilý, co si budeme. To je dokonce zpomalit. No prostě se nám to moc nedaří a jak víte, jak to vypadá, tak prostě dostáváme na budku. Najednou se prostě celá ta hra úplně přenesla přes nás. Já jsem ještě tady pokusil o nějaký útok na ty trebučety a trošku pošramotit ty slony. Bohužel ty bojový sloni, to je ohromná síla. Čili zatím využívám toho, že mám nějaký hrady a kryju se za nimi. Bohužel maďarští husáři tady prostě nemají moc co udělat. Padají jeden za druhým. A jak si naše tady základna prostě přichází vníveč. Do toho se ještě pouští i červený hráč za Mongoly se svými Magdunaji. A to jsou dost nepříjemní lučišníci. Prostě jen se podívejte, jak najednou prostě vyhráli byste tohleto? Já osobně nevím, jako. Já se tedy, že ho snažím plivat o co nejvíc lapartníků můžu. A daří se mi dokonce zničit ten trebučet, protože prostě nechcete přijít o takovou drahou jednotku. A hlavně nechce přejít o tady hrady, o svůj základnu. Protože veškerý boj se soustředí tady. A tady už to vypadá extrémně nemile. Zaplať pán Bůh, že tady máme vlastně ještě nějaký ty halapartníky.
Protože bez těch bychom tady byli fakt namedlený. Já jsem to leč smyslil, prostě stačí, snažím prostě produkovat co nejvíc můžu. Ale víte, že prostě jejich armáda je tak silná, že se prostě nedaří. Za hradem, který teda se snaží aspoň tak nějak něco ustřílet, tak se snažím vybudovat další základnu, ale sami si můžete všimnout, že to úplně nebude efektivní. Protože je to příliš blízko a tady už to dlouho neudržíme. Samozřejmě suroviny základna vůbec není žádný problém. Ale prostě tady ta naše přesunutá, kterou jsme chtěli útočit, tak ta tady dostává těžce prostě. A není prostě co dělat, no, co tady. V tuhle chvíli jsme si říkali, že je to těžce v háji. Jo, koukám, že tady dělá lehkou kavalerii, takže šetří suroviny na onen útok nahoře. Takže tady probíhal prostě jenom takový lehký ekonomický prostě ekonomický úraž. No a jo, tak tady jsou ty problémoví chlapíci. Měli už nějaký paladinové projeli do základny a to se mi moc nelíbilo, no. No, koukám, že tady přišel ten kámen úrazů. Můžete si všimnout, že Mongolové se starají tedy o chudáky prochylo vesničany. No, žlutý se stahuje. Já jsem už tady trošku posunul do zádějc a dělám co mohu. Bohužel tady nepřátelský paladinové dělají větší a větší bordel, než by bylo zdrávo. Co k tomu říci, no, tady úplně jako moc co dělat. Já se snažím zachránit vlastní základnu. Prochy se víceméně zpamatovává z toho, co se stalo předtím. A Jakubiskom se nyní potýká s tím, co se tady na něj připravilo. A to byl onen tady útok zzadu. Což jakože uznávám, tohle bylo vychcený. Byla hodně dobrá taktika. Ale Jakubisko má docela dobře ty pajky vylepšený, tak aspoň tak pro něho. O, možná škoda nějak dělat tedy Cavalry Archery, tak bych se zaměřil víc na ty vozy. A zde konce probíhá náš protiútok. Jo, tady to byl boss, tam jsem měl pokusit zachránit Prochymu hrad. Jsem udělal velkou chybu, já jsem tady zbytečně naháněl ty Magnune. A spíš jsem se zrovna asi v tuhle chvíli mám během staral tu svoji základnu. Protože nechcete mít vyrabovanou základnu, to je opravdu nemilý. No a tady dokonce probíhá ještě další skrytá základna, no tak to je v perkele. To je dost nemělý, ale nakonec asi oko červeného hráče směřovalo jinam a podařilo se nám odchytit ony Magnune. Já začínám dělat takovou jakože trash army, trash build. Protože co si mě tím chcete udělat, že jo? Prostě tohle to je naprosto v prčicích. A když vás takhle někdo nakope, tak je to těžký malér, no. Ale tady už to umím moc říkat. No, prostě obě strany dostaly vyklepáno od svých oponentů. Jo, a tady právě, že probíhá ještě další útočení na Jakubiskuma. Ale stále se mu to daří dobře odrážet, dokonce má pěkně polepšovaný. Že paráda. Ale koukám, že to francouzský hráč ten vůbec nelení. A snaží se nás fakt dostat za každou cenu. Což, no sami uvidíte, co ještě v této hře stane. Já vidím tak trošku bokles. Jsem dost nedočkavý, už se mi nechce jakože furt stát v obraně a čekat, s čím oni na nás přijdou. Čili jsem se rozhodl vyrazit trošku do útoku. Přece jenom jsem si věřil, že s takovýmhle počtem bychom to udrželi. Ale prostě zkuste to tohle udržet. Tohle je prostě vždycky tak hrozně nemilý. Hrozně špatně se to drží jakhle armády a je to napřed. A to je vždycky co nejhorší, jak přiběhne s těma slonama. A byť proti tomu máme úplně božský counter, tak se
Já jsem myslím, že se úplně nedaří, ale povedlo se celkem. Dokonce tady pěkně jako rozkládáme tu armádu. Takže tady se nám útok fakt excelentně daří. Byť si tady třeba Kmer stavil hrát, tak to je nám asi docela bůřt. A tady jsme podle mě neměli vůbec váha s útokem, s bojem, jo. Ale tady asi bude ten kamion razu. Dokonce to je pěkně majkruje. A francouzský hráč tady zautočil. Já co jsem začal dělat znovu jízdní číšníky, tak jsem si najednou vychutnával prostě hořkou porážku. Dokonce zde přijeli Bangdunajové a to už je těžce nemilý. Prochybojuje tady se žlutýma. Francouzi nám tady docela změnili pohled na onu bitvu. A Bangdunajové, ty se nás tady snaží celkem rozházet. Mně jde o to zbavit se tedy hradu, nechci dostávat do za nepřátelské jednotky. Jak si můžete všimnout, tak i červený hráč docela dobře hraje a daří se nám mu odtáhnout mé jednotky vlastně také k nepříteli a takhle už není moc šancí co dělat, čili musím zachránit aspoň nějaký jednotky, takže odtahuji helapartníky. Tady se celkem daří, ale prostě jak člověk prostě poleví v tom tlaku, tak je to nemilý a to, čemu jsme se pak museli věnovat, byl tady ten jeho fialový rush. Co si budeme, opravdu excelentní hráč, ten fialový. Ty nám tady udělal hrozný malér. Já když jsem to viděl, tak jsem si říkal, že ty páho, to je v hajzlu. Protože zrovna když je také někdo odkrytej, tak ho potřebujete prostě dostat. Potřebujete udržet ten tlak na nepřítele a potřebujete na něj zautočit. A já snažím, začínám produkovat v těchto kasárnách, co mám u něho jednotky. Dokonce i tady začínám produkovat jednotky. Začínám veškerou produkci přesouvat tady u všeho, co mám u Prochyho. A budu se teda snažit ho nějakým způsobem zachránit. Bohužel tady nám začnou prostě raidovat všude po celém našem jakoby území. A koukám, že jako biskom dokonce se tady pěkně postaral o ony hradby. Zabetonoval si ze zádu, což je parádní práce. Takže si nemyslím, že by to byl nějaký problém. Teď akorát budeme mít problém já s Prochym. No a tady největší malér v tom, že mongolský hráč se docela slušně rozjel a začíná tady po nás dost děsivě jít. Jakoby skom krásně pomáhá Prochymu, čili už se nemáme čeho bát. Takže já jsem asi možná neměl takhle váhat a měl jsem se pustit do onoho žlutého hráče. V tuhle chvíli, jak koukám na replay, tak mě to těžce mrzí, protože tohle bylo skoro vlastně vyhraný. Kluci by se tady spolu postarali o ten jeho blbý raid. A vlastně tím by bitva skončila, tyjo, tady škoda, možná. To je... Neříkej, že tohle to jakoby zkumovi, ajajaj, nějaký záseky. To se mi nelíbí, to pak se s tím záznamem děje. Jako je pravda, že se nám to během hry občas jako kousalo, ale ne, že by až takhle. Ne, že by až takhle, no. Tak uvidíme, jestli to chvilku přestane, jo, dobré. Tak to je asi fakt, jak se to trošku zasekávalo v záznamu, tak koukám, že ten záznamu teda přímo ve hře, protože byly nějaký lagy. Takže koukám, že se to bohužel promítne trošku do záznamu, což se omlouvám. Ale opravdu si myslím, že v této týře bylo hodně na co koukat, co sledovat. A parádní práce jako Jakubiskoba tady se krásně postaral tu základnu. Škoda, že se tady nechal vyrejdovat. To je opravdu velká škoda. Zničit základnu bylo určitě velmi skvělá práce. A tady by se stačil chvilku udržet, Prochybu či nějak pomohlo, v případě já. Přece jenom tady mám něco ještě taky naběhnutýho. Bože, jsem tady řešil červeného hráče a tady docela slušná armáda i fialovýho. Co se dá nadělat? Magdalenové se blíží.
Já mám dokonce tady své lučišníky a koukám, že Magdonové jsou o něco slabší proti střelám. Takže člověk už tak nějak ví, co proti ním dělat, přece jenom tady jízdní lučišníci mají 6 armor, ještě kdybych měl ty heavy a kvaly archery, tak to už by byla opravdu pěkná stíla. To jsem možná měl zkusit udělat, ale nevadí. Dostřel 8, to je taky pěkný. Zatím mají jenom 6. Jo, právě chystáme se zaútočit. Vidím onen červený hrad. Tak se zkusím právě že tam, ale asi by to chtělo se napřed zbavit onoho žlutého hráče. Ten na tom právě že není úplně nejlépe a víceméně sousedí tady s červeným. Ale jak říkám, oni to mají docela hezky skloubený. A vypadá to tu dost nemile. Jo, já se teda rozhodl zaútočit a čekám, dokud mě mít spojenci nepodpoří. A to vypadá docela v pohodě. Ale bohužel Fialovej tedy má o dost víc spearmenů. Takže to musím podporovat rychlejícíma lučišníkama a tady jsem možná moc zbrkle vrhl do boje svý halapartníky, protože nemám vůbec jak se postarat o paladiny francouzského hráče. Prochy se tady stará z boku našeho oponenta a tady bohužel zase se musíme stáhnout, protože jsme byli zatlačeni množstvím prostě a mixem jednotek nepřátel. A fakt mě zajímá, kdy si tady zase postaví ty stáje, protože jsem s Prochym řešil nějaké konci hry. Takže to by mě fakt zajímalo, protože to je trošku docela jako nemilý. Ten mě se přerušil další hrad, parchanti. A francouzský hráč se vydává přímo, útočí na mne. Já, když jsem viděl všechno, co se tam jakoby děje, tak jsem začal taktéž dělat paladiny. Čili mý paladinové proti jeho jsou samozřejmě něco lepší, mají o 12 životů více, ale já tady mám výhodu přece jenom nějaký tý podpory a úplně nevím, kolik jich měl on, kolik já. Ale i tak prostě, aspoň to chvilku udržím ten přátelský útok a tady už následně jdou Prochyho halapartníci. Koukám, že mě zbyly asi jenom 4 paladinové, no a jemu ještě zbylo ohromné množství. Nekoukám, že i moje halapartníci se ještě starávají nějaký mangunuje. Zde byl třeba pěkný útok z mý strany. Škoda, že to jenom nevyšlo. On tady převádí škorpiony. A on tenhle ten Cavalry Archer úplně nemá jako nic ideálního proti škorpionovi. Ještě proti heavy škorpionovi. Takže jsem i zde nucen se stahovat. Fialový hráč se vydává zmařit můj útok. Ale koukám, že se tady potkávají, no. Naštěstí těch lizních lučišníků mám dost a myslím, že by se s nima v pohodě poradili. Sleduju nějak tu minimapu a vidím, že fakt se tím se bojí hlavně nahoře. Ono se to brzy změní a to uvidíte, že bude brzy v skutku velký malér. No jinak pěkně vylepšeno k bumeni, ještě by to chtělo trošku povýšit, ale na tom se určitě brzy pracuje. No koukám, že tady padlo jenom asi nějakých 6 mých lezních lučišníků, tak to je v pohodě. No, paladini zažehnáni. A fakt by mě zajímalo, jako, že kudy tady proběhli ty jeho villagery, nebo proběhli. O. Budeme sledovat bitvu a uvidíme, jak to bude probíhat. Je mi jasný třeba, že tady ze zhora to jde špatně. Tady se úplně nám daří. A tady ty škorpiony jsou prostě hrozně silný. Aby to nějak zvládli ty jízdní lučišníci. Takže, co by vás třeba napadlo v tuhle chvíli? Já měl osobně bych řekl dost dobrý nápad a to bylo v tom zaútočit tady prostě přesunout se úplně na konec. A prorvat si cestu přímo skrz tady prostě přes nepřítele. A koukám, že jsem byl k
Koukám, já jsem byl ohromný pitomec a tady vůbec nebylo vůbec nic. Já jsem se totiž zbořil tady a proběh jsem vlastně tudy až úplně dozadu. A přitom tady bylo otevřený, no tak to je... To si musím klepat na čelo, to jsem trouba. Byl tady úplně nádherně otevřený ten fialový a já jsem se to nechal úplně zmařit tu šanci. Tak to mě fakt štve. Třeba žlutý hráč tady stále snaží nám něco tady nějak uškodit. Ale to neví, že stále... Já mám v plánu tady pěkný útok. Čili sřadit a hurá na něj. Ano, já vám to sám jakože ukážu, protože mě nemá úplně dobře prozkoumaný. Čili já jsem počítal s tím, že on je opevněný. Tak jsem jel a vlastně počítal s tím, že tu mám nějakou vrstvu nějaký opevnění. No a nejel jsem si toho všim, ale vesničani, že jo. Tak šup na ně. Ale evidentně nepřijde si mě všeho všímá rychleji než já, jo. No a co vás první napadne, že jo, no. Tak tady nahoře nevíte jakože nic moc. To říkám, jo, tak on si to udělal také do rohu, dobrý. Tak projedu. Jo, a všímám si, že jo, pora, daří se hezký. No a to jsem tady projel úplně blbě. Ale naštěstí jsem mohl tady natropit jakože dost rád. On třeba... Naštěstí jsem docela zmátl svého protivníka i svým konáním, který na mě posílá spoustu halapartníků, což jsem možná mohl snadno ustřílet. Škoda toho. Škoda toho, ale mě šlo fakt o to, hlavně se zbavit tady těch vesničanů, prostě udělat co největší ekonomický ztráty nepříteli. No a dokonce tady se do mě pouští i Magnu na Jové, no tak to už není úplně nejlepší. Takže tady projíždím a prostě poloknu nějaký ty ztráty a vrhám se do toho, co můžu. Utíkám. Protože oni tyhle partici by úplně nebyly problém, ale ty Magdunajové, ty už maler jsou a přece jenom mají docela slušný útok. A moji mají 10 a ty jeho 11. Takže jsou o něco přece malinko lepší. A kdyby měl lepší na maximum, tak mají právě útok 12 a to už by bylo o něco přece jenom brutálnější. Říkám, že s fialovým mě tady docela slušně naháněj. A co se dá říct, no, zatím prostě musíme nazbírat síly, no. Takhle by, víte, u Ekobiskoma, tak takhle jsou ty těžké archery. Já mám, myslím, jenom ty obyčejný, no. Tak ty jsou zase o něco lepší, furt mají teda 4. No a já už tady dělám ty svý paladiny tady. A chystám se s tím nějak útočit. Samozřejmě. A co jinýho, no, se dá dělat, prostě musím zachránit co nejvíc jednotek. Čili prchám, co mohu. Bohužel, jak úplně nevím, co se tady všude chystá, tak nevím, co tady má. Aha, o škorpionech nevím a projíždím skrz škorpiony. Takže to vždycky cílím na toho jednoho škorpiona a to likviduje. Vrám se na nepřítele vším, co mám. Řekl jsem si, že jo, to by přece jenom mohlo vyjít. Přece jenom těch paladinů mám taky dost. Populaci nemám tak přehnanou s těma villagerama a snažím se tedy udělat všech, co se dá. Bohužel nepřátelé tu příliš mnoho a úplně se nám nedaří. Tady ty paladiny se možná mohl všechny vzít a prostě tady proběhnout. Proběhnou mimo boj, zatím bychom to chvilku drželi a postarat se o nepřátelskou základnu. Bohužel se úplně nezadařilo. Jak vidíte, tak náš další útok byl těžce zatlačen. Abych mám tady fakt naplno vylepšený paladiny, tak furt se nemůžu vyrovnat těm francouzským. A vidíte, že prostě dostávají nakládačku. Že to není prostě úplně perfektní. Čili tady máme zase prohráno, bohužel. Stahujem, co všechno se dá. A musíme naplánovat tady něco nového. Tady je hodně pěkná Jakubiskova armáda, moc pěkná. Škoda jenom, že tam jsou ty fakt jízdní učišníci, fakt bych investoval veškerou populaci do těch vagónů a děláš moc dobře ty halapartníky. Tak to určitě to chtělo tady zaútočit, nebát se toho,
Protože jestli veškerou sílu věnuje nám nahoru, tak tady u sebe určitě nic nemá. Takže tam tady by si pomohl fakt nejlépe. Tady jsem teda ve snaze teda, když jsem viděl, co Kuba má. Bohužel jsem nebyl tak skvělý generál jako ty po bitvě, že jo? Po bitvě je opravdu každý generál. Takže kdyby jakoby skam zaútočil tady a my ze zhora furt nějak drželi ten tlak, myslím si, že my jsme z toho opravdu vzešli jakožto vítězové. Protože tady moje kavalérie, ta se o ty skirmishery určitě by pohodě postarala. To bych se fakt nebál. Chytil bych to svýma skirmisherama a začal na nich útočit. Ale jak vidíte, tady jsou ty Magdunajové a ty se o ně docela postarají rychle, no, ty. A ty moje jednotky. Takže to je prostě malér a to se vůbec nezadařilo. Jakoby z komu se řítí, tady jsme to docela možná špatně synchronizovali. Ale přesto, jak to tady vypadá, tak se docela daří. Já se trvávám v útoku. A jak si můžete všimnout, tak ono se daří. Sice mám jakože velký ztráty, ale ta těžká kavalérie, to si prostě nese svoji daň. A jako biskom tady krásně využívá ty trebíky. Takže tady bych řekl jako, dnes by si řekl, že tohle už by mohlo být za chvilku GG. Ale to by, že nesmí samozřejmě failový hráč být prostě onen zákeřní jedinec. Protože brzy se dozvíte, co se všechno tady udá. Tahle hra bude prostě zajímavá, hodně dlouhá hra samozřejmě. To se možná měří na začátku, abych nezdržoval všechny vás ostatní. Tady třeba hodně vždycky zamíchají s kartama ty halapartníci. Ty byly tady až děstivě účinný. Hoce má, koukám jako běskom je tady škorpíky v tom. Což je určitě cedím, jako běskom má docela dobrý mixy armády. Ale určitě by to chtělo prostě ještě to doladit, ale to se prostě časem zlepší. Já samozřejmě nesmím být spíš tak greedy s tou armádou a nevrhat se do toho tak po hlavě. Počítat s tím, že prostě sem tam něco přijde a tady už přichází onem právě problém. Začíná fialový hráč útočit jako biskoma a docela i silně. Čili když to vidíme, tak se nám tady úplně nedaří. Prohráváme víceméně tady u Kbiskoma, tady už se nám pomalu jako... Tady už nám doslova zvoní umíráček. Co k tomuhle říci, prostě zase další neuvážený rozhodnutí. Ale to se stává prostě. To se prostě stává. Takže jsme nuceni se stáhnout. Tady jsou dokonce vozíky, tady si to prochy nemile chytlo. Kamže almužnička teda asi nepotěšila nepřítele. No a jo, tady je ten asi největší malér. Konejský kavalíři. Určitě zajímavý mix. Zajímavá volba. No, tady se do nás už pustí zbytky právě nepřátelských jednotek. Když si všimnete, já jsem tady udělal 7 těch stájí, ale prostě... Populace je populace, že je omezená a stále se držím... Snažím se také držet nějaký vyrovnaný mix jednotek. Přece jenom vidím, co všechno proti nám stojí. A možná jsme se mohli domluvit, no jako. Oni to, si všimnete, oni to vlastně víceméně dělali taky. Ten Francouz dělá s halapartníky a paladiny. Jde o to, že o skirmisherom mažel, když tak podpoří proti střelcům. Paladini jsou schopní v pohodě se postarat o ony. Ony střelci taky sami. Plus ty kmerský sloni. To je hrozná síla. A halapartníci prostě odrazí nepřátelský halapartníky, nebo je prostě oslabí tak, aby je ty paladinové udupaly. Takže vidíte, že tady to prostě nemilí. Na chvilku samozřejmě utichnou zbraně,
Já tady vysílám jednotky, abych jakoby zkomoval a trošku podpořil. A protože jsme si všimli, že tady francouzský útok úplně jakože nemá konce. Tady jsem to naprosto zahrál dokonale špatně. Protože fakt stačila chvilička a byla celá moje kavalerie v prdeli. Takže tady jsem, nejen že jsem jako biskup mi vůbec nepomohl, ale měl jsem zbytečně ztráty v hodně cenných jednotkách. Já jsem si fakt spíš počkat, až ten útok trošku započne a pak mu teprve vrazit do zad. Třeba tady je veškerá snaha zachránit prostě jako biskoma, ale prdplatný, tady si třeba jako biskome zapomněl ty své lučišníky, což je škoda. Kdyby ti tam určitě trošku, aspoň trochu pomohli. Tady je třeba dobrý nápad ohledně těch bombard kanonů. A koukám, že mají dokonce 16 ostřel trebučety, což je maso, a 12 mají ony bombard kanony. Ale což se dá dělat. Boju tady proti nepřátelům, ale úplně nějak extrémně účinně. Prostě parta skirmů je parta skirmů, no. Takže vidíte, že byť Prochy fakt tady pomáhá co může a pomáhá fakt jako hodně dobře, tak se úplně nedaří. Jakože vyhráváme, protože ustupujou a pomolám tady ještě jako biskom, ale úplně to není nejlepší. Já tady zase posílám nějakou jednotku bojovou, ale přesile tu veliká. Čili se mi nedaří jako biskomovi pomoct. Spíš to je oddalu jenom další útok. Ale jak říkám, naštěstí mám tady poblíž prostě nějaký produkční jednotky. Takže to posílám dál a dál. Tady si jako biskom třeba myslím pak chytře zamkne bránu. Jo, tady paráda. Tady se podařilo zničit onen trebučet. No a tady já jinak ze zhora provokuju. Snažím se ty halapartníky nějakým způsobem dostat. Ale tady se mi milé chytají jednotky do útoku, protože se musím věnovat i zde nějakému boji. Takže zase nějaký další nucený ústup. To je hodně dobrá práce jako biskoma, jak odstřelováním těch paladinů. To jakože cením, to je hodně dobrá práce. A jinak, bohužel já jsem nevypl u nějakých těch svých produčních myslím, budov. Dokonce snad u všech, ne, asi jenom pár. Já tady u těch dvou posledních jsem nevypl produkci těch skirmů, aby, nebo nevypl jsem ten spam point. Takže my jsem bohužel v kur chodili. A ne úplně hrdině umírali. Francouzský útok nepolevuje. Byť jako biskom upravuje hradby. Tak to není úplně nejlepší. Jo, tady Prochy nás upozorňuje na těžce nepříjemný útok armády slunů kmerů. Jo, dokonce plus 7 mají, no tak. Bláho. Tam se hravou paladinové. Ty mají sice armor, ale ten útok úplně nemá jaké zdrcí. No. Tak to jsou takový lepší paladinové, no. Tak to je masakr tohleto, no. To se nedivím, že jsem ustupoval. To by asi každý účů utíkal. Tohle bez halapartníku prostě nedáte. Může jako biskom moc nestíhá opravovat. Ale jakože bych řekl, že to docela geniální tohleto. Hoho, pěkně zavolal, pěkný vol. Pěkně jsem to tam zabednil, paráda. Jo, tady se nám je podařilo trošku zahnat. Tady to chtělo už ustoupit, už to chtělo rychle stáhnout. Tady hraju hrozně jako nováček. Tohle je hodně špatný. Jak já tam mám prostě chycený tu pěchotu, tak ty moje jedou pomalu, nechají teda sebe zbytečně pálit. To je obrovská chyba, kterou prostě dělám. No už utíkejte, paráda.
Snažím se trošku odradit zase francouzskýho hráče, ale tady ta armáda je úplně brutálně silná. Čili jsme se s Prochym asi měli spíš pomaličku přesouvat sem a pomoct tady u Jakobiskoma. Což mi teda docela mrzí, že jsme neprovedli. Tohle je docela škoda Jakobiskome, to jsi možná neměl, fakt jsi měl stále pokoušet o ty rychlý zdi, jako to ti šlo úplně geniálně. To se zahrál fakt božsky. No, tady prostě, tady jsme to vymňoukli, no, tady. Co se dá říct, no. Samozřejmě snahy byla spousta, tady jsme nemohli projet, protože to bylo zamčeno. Tak se snažím aspoň zničit nějaký ty katapulty, ale... Jakubiskom už to viděl příliš černě a vzdává se. A tady byste si mohli možná říct, že no, když už se vám zdá jedna strana, tak je víceméně pohřené, to už je vlastně konec. Ale opak je pravdou, víceméně tady je ta největší řeš, ta největší bitva teprve začne. Protože ani mě, ani Prochymu se ani za nic nechce prostě vzdávat. Prostě nepřijdeme si tak špatný, že bychom jakože měli prohrát proti takhle nějakým lidem. Takže chystáme brzy nějakou odvetu. Ale možná nechám také urychlený. Protože to je sakra, budou už Kuba mezi sebou hlapartníci. Já budu že ustupovat, protože tady prostě přijde zase bitva. Bitva několika armád. Zase to trošku popauznu, jak si s tím hrajou, tak to občas běží jako trošku blbě. Tak se na to nevadí. Jenom jak si hrát s tou rychlostí záznamu, úplně není ono. No a tady přichází taková moje prvotní akce. Protože říkám si, teď nebo někdy prostě, buď využijeme toho, že oni si moc věří, že díky tomu, že zdolali jako výzkuma, tak nás dostanou. Protože vidíte, že jako oni jasně vyhrávají, oni jsou teď úplně v euforii toho vítězství, že nás mají prostě úplně chtěl jsem říct na holi, ale to úplně se ani neříká. Prostě nás naprosto dostali, tak si úplně brutálně věřej. A já se jim nedivím. Já bývám většinou úplně stejně typ hráče. Ale jak se podíváte, tak jak jsme projeli tam nahoře, prorval jsem se tudy. Zabil jsem mu nějaký villagery a podobně. Tak jsem se rozhodl, že ho tady vyrejduju. Prostě pozabět co nejvíc villagerů a pokračovat dál v útoku. Koukám, že není vidět, že je mám nabindovaný. Nebo je to vidět, nebo jsem jenom neměl nabindovaný. No, to není to vidět. Tak tyhle jsem měl právě, že přednastavený, abych je mohl rychle ovládat. Jak si všimnete, tak tady kmerského hráče vlastně úplně zdolávám. A bej tady přicházíme o... Přecházím teda hlavně já o tu základnu, co jsem měl tady u Prochyho Jakubiskoma. Tak bych řekl, že i vlastně tady u nich se nám daří velký vítězství, protože jsme Kmerovi naprosto zlikvidovali ekonomiku. Jak si všimnete. Takže vlastně víceméně Kmer má ze hry prostě veškerý villagery skoro. Tady už jdeme po posledním centrum jeho. A mezi tím teda se snažíme co nejvíc zdržet nepřátelský postup naší základnou. Ale osobně si myslím, že tohle byl ten asi nejvíc brutální útok, který mohli oni zažít. Tohle se opravdu excelentně povedlo. To jsem měl fakt šílenou radost, jako co jsme jim dokázali provést. Protože najednou tady kmerský hráč jaksi neuspěl. Dokonce jsem našel tady pozůstatek Mongolů. Takže s obrovskou silou tady likvidujeme monocentrum a porážím tady mongolského hráče. Posílám další podporu, protože vidím tu skvělou šanci, jak porazit tyhle ty dva hajzlíky. Takže to vysílám a prostě jdu raidovat dokonce i fialovým prostě do základny. Tady jsem je to celý splundroval, tak prostě pokračuju a chystám se jít do toho. Jinak tady už
přivádím nějaký jednotky, podobně jaký skirmužou a stále halapartníků. Prostě co můžu, to rychle produkuju, ale jak mám hodně těch jezdců tady, tak nestíhám produkovat. Samozřejmě se mi stále dělají nějaký paladinové takhle. A jak říkám, snažím se, že jo, tady zdekivat nepřátelské ekonomiky. Čili pár jezdců prostě zaneprázdňují ty halapartníky a likvidují jim ty centra. Rychle to nějak vytahuju, aby se mi aspoň něco ještě trošku podařilo. A teď už jde o to se hlavně postarat o naši základnu. Společnýma silama prostě musíme zdolat tady ten obrovský, když to řeknu, sbor tanků. Protože jestli si neubráníme vlastní základny, tak skončíme jako oni. A když se na to podíváte, tak Fialový z toho by šel ještě docela dobře. On měl jenom... Tak hele... Hele, ty nechci by jako hulovat nebo tohle, ale ten Fialový docela slabou ekonomiku. Byť já taky, protože my taktéž zrejdovali, jak jste viděli ty paladiny. No a tenhle ten tank prostě jen tak nezastavíte. Se podíváte, Prochyb měl taky vlastně nějaký rejdy, že jo, tak taktéž je docela oslaben. A fakt škoda, že to vzal Jakubiskom. Opravdu si myslím, že bychom to dokázali, jak já jsem tam šel tím rejdem už. Tak bychom to dokázali vyhrát. Bychom je zdolali. Vždycky je možnost ještě ustoupit do zádu. Ale bohužel, moje základna je tady extrémně ničená. Víceméně mě se dalo říct dostihla karma. Ale já mám zbytek jako nějaký veličře tady vzadu. Co jsem mohl, co jsem stáhnul. Tady mám nějaký pole, tady mám nějaký pole, že jo. Dřevo dělám nějaký zde. Železný zásoby mám. A jak vidím prostě ty davy kopinníků a toho, tak už mi to prostě nedá. Dělám upgradey prostě na šermíře a dodělám to až na šampiony a prostě začnu dělat nějaký counter proti těm halapartníkům. Protože už je to dost nemilý a potřebujeme se jich za každou cenu zbavit. Jak si můžete všimnout, tak ty sloni jsou ohromná síla. Já ale převádím svoji mocnou kavalérii a žlutý si to tak nějak uvědomuje a já mám takový dojem, že jakmile on tady začne prohrávat, tak se koukne do základny a já tady nic nemám, co se stalo? Tak asi tak, no, podle mě si to neuvědomili. Pardon. A asi to byl největší jejich malér, no. Nám se tady snaží prostě brutálně dostat, protože já už mám tady mám tu Henry. Takže ty už si s těma partníkama jsou přece jenom schopni docela slušně poradit. Mám tu je přece jenom dost tý kavalérie, takže není problém nějak dohánět nepřátelé. Tady jsme tak nějak trošku zablokovali s těma villagerama a halpartníkama od Prochyho. Ale bohužel mě to bude stále ty villagery. A jinak se podíváte, tak se pěkně daří. Se tady splundrovaný a podobně, ale center mám vlastně dost. Takže žádný problém není, mám tu dost farem. Prostě ekonomiku víceméně mám stabilní. Byť to mám taky nějak různě roztahaný. Ale daří se nám přece jenom stále a stále vítězit. A jediný asi nejvíce aktivní hráč, který tady je, je onen. Onen Fialový. Červený ten mi řekl, že ten už tady akorát si sem tam něco vykutá. A žlutý hráč, ten se tady nesnaží vůbec ani některak. Nevím, jak to nezval, ten se to nesnaží ani některak napravit. Tady pár villagerů prostě a nic. Jo, tady mi díky Prochymu. Jsem byl upozorněn, že mi tady proježdí paladinové. Bohužel mám tady stále jenom nějaký skirmy pár halapartníků, co mi zbylo. Protože jsme s tou armádou naháněli nepřátele. Dokonce Prochy je mu stále v patách. A jo, já už jsem to tady přesouval do protiútoku. Naštěstí byl docela hloupej a nevyrazil kupředu nikam jinam. Čili jsme je zdolali. Tady nevím, co tady vytváří onen.
On je tady žlutý hráč, ale fakt bez té ekonomiky je prostě v prčicích. Víte, že mu ty bodíky skoro ani nerostou, nebo vlastně ani nerostou. Takže on je vlastně v prčicích. A tady jsem se nějakou armádu, ale tu brzy snad dost doláme. Já už přece jenom mám i v plánu nějaký ten counter, dělám i nějaký ty trebučety, tady mám dokonce dva připravené. A co se dá teda dělat? Dnes se zautočit. Samozřejmě to bylo ideální asi přímo tady, abychom nemuseli k žádným nepřítěli daleko, ale viděl jsem tady prostě velkou šanci. Byť je to tady zazděný, tak nemyslím si, že byl nějaký velký problém. Ale stejně mám dojem, že já si to brzy tak nějak uvědomím a vyrazím někudy jinudy na nepřítele. O sami uvidíte, nebudu předcházet, nebo také spíš předbíhat. Poženeme to a podíváme se už nějaký bojík. Jak si všímáte, tak prochy přišel o své pronásledovatele. Jak říkám, škoda, že se fakt jako biskom vzdal, když se podíváte, tak vodoskor ani vlastně neničil, on prostě tedy viděl, že se vzdal a pokračoval, takže kdyby jako biskom držel jednotky, tady by se v klidu mohl dělat vlastně centra a podobně. Takže s těmi žádná problém, potíž nebyla takhle. Samozřejmě mi jde o to zbavit ho nějakých poručních budov, protože co? Ekonomiku víceméně nemá, teprve se nějak musí rozjet. Ukáže, že jsou tam mizní ty hlášky, což je pěkný. No a tady vidím větší šanci, že tady to zazdělí, tady bych se probourával dlouho. Tak vidím šanci se prorvat tudy, čili se udělám díru. Mám tady dost těch paladinů a všeho možného. Takže se rychle prorveme a jdeme přímo na nepřítele. Bohužel. Tady jsou zase tyhle ty dost nepříjemný parchanti. A já tady dokonce i na ty hloupý skirmishery přicházím o svý trebučety. A tady to krásně prochy postavil, tady nás nádherně kraje. Bohužel prostě tahleta armáda je skoro až nezdolná. Čili jsme nuceni se znovu stáhnout, protože ten dav halapartníků, to je prostě malér. To je opravdu... Vím, že to asi hrajou trošku moc po francouzsku, čili bílou vlaječku a ho volala. Makmazil. Ale co se dá říct, no, to je... Je to malé, je to bída, ale tady už jsou oni chlapíci. Tady už jde naše záchrana v podobě šampionů. A uvidíte, jak ty šampioni prostě hnedka změní průběh bitvy. Podívejte, měl jsem jakých, já nevím, 8 šampionů. A jak to vlastně tady úplně změnili. Takže mám dost halpartníků, mám skirmishery, mám dokonce i šampiony, který převedou velký damage. Halpartníky si ty tam se dovedou ten protízní damage a s tímhle tím bledem už bych řekl, že vyhrajeme. Jak vidíte, tak prostě jsou krásně zatlačováni dál a dál k sobě do území. Upřímně si myslím, že to proběhlo mnohem rychleji, než když to vidím, jak je ze záznamu. Ale daří se nám docela dobře. Když jo. Právě přišel červený hráč na to, že tohle kluci asi už nedáme. Takže ten to už zabalil. Čili to nás hrozně potěšilo a stává se z toho už konečně vyrovnaných 2v2. Bohužel on tady nemůže... Kavalier má největší problém v tom, že ji nevyužijete v těch úzkých prostorách. On právě to musí celý oběhnout, ještě se musí vyhybat svým jednotkám. Koukám, že se dokonce to snaží obejít celý, aby nám napadl trebučety, ale to už tady prochy krásně převádí svoje halapartníky. My mu tady ničíme, co můžeme, já přivádím co nejvíc trebučetů, co jsem ještě chtěl vyrobit. A ničím mu prostě tady ten zbytek budov, aby už na nás nemohl dál něco sypat. Koukám, že bohužel prochy mu se nepodařilo ty sluny vůbec nějak zachytit. A přichází o své trebučety. Já se toho všímám, toho maléru, trošku jsem to přecenil, že ty prochy ho to zvládnou. Takže vysílám ještě tady svoje. Bohužel
přichází Francouzi a ty rozeberou i ty moje tedy bučety. Ale tady už se to prostě nebojíme, jdeme těžce do toho. Sypeme právě jednotky za jednotkama a tady přišlo i na rezignaci žlutého hráče, čili je z toho 2-1. Samozřejmě pro nás. Takže tady už se s Prochym fakt cítím jako do sebevědomě. A už je nám jasný, že víceméně tahle hra už prostě spěje k tomu, abychom ji vyhráli. Já už tady přivádím mnohem víc těch šampionů. Takže brzy přijde na to, že začneme mnohem lépe a více vyhrávat. Když se podíváte, tak se nám tady krásně daří. Jo, já jsem tady stahoval, protože my tady šli po těch skirmisherech. Ale i tak se nám daří docela pěkně. A jak vidíte, tak už se z toho stává malinko jednostranný boj. Co by se dalo říct, že to bylo třeba hezký, že jsme tady aspoň měli zbytek jako biskomové jednotek. Tak jsme tady měli takovou menší základnou branu. Ještě tak nazvem. No a Francouz tady se snaží, prostě plive tady nás. Nevím, proč mi zbytečně Davy halapartníků. Dokonce, jo, on si šetří to zlato, aby měl stále na ony. Ty ony paladiny. Ale jak víte, tak je jasný, že už dělá prostě trash army, protože už nemá nic moc jako my, ale my máme tu výhodu, že si mezi sebou stále můžeme v klidu posílat ty vozíky, což on taky, ale my se o to brzy postaráme, aby nemohl velmi rychle odřízneme od zdroje jakýhokoliv zlata. Já koukám, že chlapci bloudějí trošku. No ale tady je to nemilý, tady je zaší útok na Prochyho. Ale já už prostě se daří dost dobře vyhrávat. Já už mám tady dosti šampionů. Takže tady tenhle boj je pro nás, bych řekl, dost úspěšný. Bohužel Prochy tady úplně nemile přichází docela o základnu. Já samozřejmě na to budu zanedlouho reagovat. Ale prostě vidíte, že je to o kouličky, takzvaně, je to o kouličky. Nebo jestli chcete o vlásek. Může to tak být. Vidíte, že já to začínám reagovat, ale jak mám prostě už přebindovaný spoustu šampionů, tak to není úplně idea. Ty lapartnice jsou fakt na tom mnohem brutálnější, ale řekl bych, že se to nakombinuje. Tak to určitě má svoji budoucnost. My bohužel tady nemáme moc jak postoupit dál, protože jsou tady ještě samé nějaký ty hrady a nemáme moc úplně ideální jednotky na to, abychom se postarali ohrát. Nevím, jestli ho budu nějaký tvořit, ne, Prochy převádí nějaký trebučet, je tak paráda. Dokonce no. Řekl bych, že fialový hráč, ten Yvonne, že se jedná o dost zkušeného hráče, přece jenom mu to docela slušně dost myslí. Ekonomicky to rozjel parádně. Já to mám samozřejmě nějaký rozesetý, ale řekněme, že jsem se víceméně obnovil. Přece jenom na to nejsem tak špatně, to jídlo jedu dost dobře. A dřevo už tak moc neřeším, no, jako skirmu a podobných věcí mám, že jo, dost, na halapartníky. Není extra moc co řešit. Samozřejmě se staráme stále o nějaký ty nepřátelské jednotky zde, ale tyhle ti chlapíci nám tady za chvíli zamíchají kartama. Já tady sice už dělám lehkou kavalerii, což je možná pitomost. To mi šlo až během hry, ale já jsem neměl prostě už ten shooter a dělat po dvou prostě ty husáry mi přišlo úplně ono. Tak jsem začal plivat právě lehkou kavalerii, no. Spíš jak prostě jednotka do počtu, no. Co se k tomu dá říct, prostě tady bohužel ty trebušety moc asi nezachráníme. To jsem tady vymňoukl. Protože veškerou kontaktní pěchotu mám tady. Což je prostě blbost, no. Tady si koukám, francouzská kavalérie prostě jenom lehce hraje.
a vidím prostě, co se všechno děje. Roztahuji ty skirmishery, aby mohli pálit po těch parchantech. A dokonce nám se nám podařilo zachránit dva teda bučety, tak to je paráda. Čili nám tady nic nebrání v cestě. Žádný hrad už zde není. Já šel sypu jednotku za jednotkou. Skinmishery mám naplno vylepšený. A už jde fakt jenom o tom, oslabit nepřítele natolik, aby jsme se mu nějak dokázali vyrovnat. Bohužel prostě on na nás tak hrozně brutálně sype ty halapartníky, že se nám to nedaří a nedaří prostě stále zdolávat. Tak vidím, že tady to nemá úplně moc cenu jako se s tím příliš dlouho rvát. A vrám se nepřítele. Bohužel jsem byl trošku dost nemělo a myslel jsem si, že se na to nedá pozor, nebo že všechno armádu má tedy přímo u nás. Bohužel měl ještě dost těch paladinů a to nás zase stálo výhru. Ale už nepodporuji prohrávací stranu. Tady dokonce mi přepadlo z jeho základnu, zase mi prostě projížděl skrz. Tak jsem se ho snažil nějak dostat. Budem se s Prochym snažit shluknout nějaký velký dav armády. Prostě fakt udělat pořádnou armádu, která by se dala opravdu tak nazvat. Že už přece jenom to bude něco elitnějšího. A ty šampioni, co si bude, to je expertní pěchota. Ty už z toho hodně zvládnou. Vidíte, že se nám hodně zadařilo. A není na co čekat, musíme tedy rychle do protiútoku. Dokud je náš nepřítel dosti oslaben. Čili já to hodně urychlím. Tady samozřejmě spousta nepřátelských vojáků takhle. Tady už se nám naštěstí podařilo nájezdnický paladiny dostat. Prochym je zde další market. A my už vyrážíme na nepřítele. Jak si všimnete, já samozřejmě dám trošku na čas. A jde mi o to prostě nachytat, vyhnat je do soube, abychom je mohli dostat. No a všimněte si, že prostě ty šampiony, tady s nima, šampioni s nima zatočí. Teď já nevím, jestli to bude někde vidět, jednou radnou, že no, mu uberou nějakých 16 životů nebo kolik. Oni mají ještě, myslím, snad i bonus proti nim. Takže vidíte, že je to paráda a daří se nám to krásně vyhrát. Jinak jsem vzal veškerou svou lehkou jízdu a už jsem se trošku poučil z toho a začínám projíždět tu základnu, už přece jenom vím, jak vypadá. Takže si všímám, kde co má, projíždím ho tady a chystám se ho zlikvidovat co nejdřív. Tady držíme samozřejmě boj, musíme se držet proti němu co nejvíce a svou lehkou kavalérii, že jo, mu zase napadám prostě ekonomiku. Jakmile ho odříznete, tak je to vlastně takové po všem. Ale nechci zbytečně o ní přijít, takže jedu dál. Není kam extrémně spěchat. Musíme udržovat tlak a jít stále a stále na ně. Koukám, že chlapci sledují naší hru. Nebo jestli to je známka toho, že můžou spektatorovat. No a tady už se zvrhává vlastně k jenomu z posledních soubojů. Bohužel fialových je tady evidentně víc. Takže to vypadá, že vyhrajou. Ale můj hlavní voj je zde a vidíte, že prostě tady porážíme úplně hravě. Zbytečně vyrábím jednotky třeba tady, ale není to na škodu, přece jenom vojáků tam mám dost. Vidíte, že společnýma silama tady prostě na hlavu porážíme francouzské halapartníky. A v tuhle chvíli si myslím, že by bylo naprosto v pořádku rezignovat pro fialovýho hráče. Ale to by nebyl náš oblíbený Ivan, který prostě nikdy stejně jako pan Babič neodstoupí. A bude tady s náma prostě bojovat do posledního dechu. Takže já to takhle urychlím a nechám vám tady jenom vždycky na ty masakry, trošku zpomalím. A uvidíte, co se prostě bude dít, jako tomu já nemám přímo moc co dodat.
Tahle ta hra to... To bylo asi to nejdelší, co jsem kdy hrál. Protože když vám to jednou řeknu, tak tahle celá hra tam měla 3 hodiny a 8 minut. A přitom, kdyby člověk neudělal tohle chyb a až špatných rozhodnutí, tak by to mohla být krásná pohodová hra prostě do hodinky. Ale bohužel no, stále jsem já sám nízký rank, že jo, hrajem prostě s klukama takový jako zábavný mače a snažíme se prostě sami sebe tak nějak vzájemně zlepšovat. Čili co k tomu říci no. Nic moc. Mě jde tady o to, že porazí nějaký ty že jo, zbylýho záškodníky, dokonce tady byla snaha o to vzít ty relikvie. On měl, jo, on jich bylo 6 dokonce relikví, takže měl 3 a u biskama byly 3. Tak to je pěkný. No a samozřejmě, že jo, jak říkám, to by nebyl až objemný Evil, aby tady neměl schovanou prostě vzadu základnu. Takže my hledáme a hledáme a hledáme a hele, narážíme na základnu. Takže o co nám půjde, že jo, se veškerou pěchotou hrá dovnitř. Tady ještě pro Chymu upozorňuji ho právě, že hele, bacha, tady je spousta zase halabarten. Tak ať si to stáhne. No, počkáme si prostě, až se naženou ty moje šampioni. Ty už se o ně přece jenom postaraj. A jde se na to. Takže víceméně tady už proběhne takový poslední souboj velký. Kdy vidíte, že prostě nemají vůbec šanci proti šampionům. Padají jako hrušky a je po nich. Pochytili krásně přivádí své trebučety. A Ivan prostě na nás plive hlapartníky, protože nás mnoho, v tom je největší síla všech her, že jo. A ani z jiného se prostě asi říct nedá, no. Celý fakt tady už probíhá prostě jenom vyhlazovací část v celé té hře. Já jsem samozřejmě pak nehloupil, ještě jsem se tady trošku doopevnil, že jo, prostě přece jenom přes hrady se bude blbě procházet. Tak tady už konečně snad finální bitva o tuhletu mapu. Takže si budeme chvilku užívat trošku ty souboje. Přece jenom už je to o něco víc koukatelný. A budeme si užívat tak krásně dopadají prochyho střely na nepřítele. S Evenem za chvilku bude konec, díky bohu. Že to trošku urychlím. Jo, jako furt se snaží, že jo, prostě nedá nám to jen tak zadarmo. Ale i tak se nám daří. Bitva to byla masakrózní, co si budeme. To je dokonce nějaký sloník. Ale i tak se nám daří. Masakrem jeho základnu, jak to jde. Já píču asi možná předčasně GG, protože to jsem ještě neviděl, co Evil zač za náturu. Protože tady, se podíváte, tady je ten největší problém, proč ještě nevítězníme, tady. Stále jedna villagerka, co tady zbývá, no, tady prostě probíhá obrovský masakr. Prostě není na to, když se borec snaží jedním villagerem vyhrát celou hru. Jo, neměl na centrum, aby si postavil, tak se jedním villagerem, opravdu jedním, ukazují ty na to, snaží vyhrát celou hru. Já opravdu tleskám, jako takováhle sebedůvěra, to se musí trénovat léta, hele. Já osobně bych si říkal, jako že už jsem v háji už dávno, co by mi někdo vyplnul základnu, tím způsobem, jaký jsem to provedl, ale evidentně Evene. Takže se vrátím na mapu, tak si můžete všimnout, že tahle ta hra, ta byla něco. Opravdu něco takového to asi fakt neuvidíte na vysokých hrancích, já bych řekl, že oproti tomuhle je koukat na Viper a hru nuda. Protože takovýhle věci to se fakt může stávat jenom prostě v Quickplay. Quickplay ještě nízkých elo.
ale nebudu to okecávat, ukážu vám už nějaký výsledky, ať se dobeláme. Jo, vidíte, nekecám, 3 hodiny 8, skoro 9 minut, celá hra. Ekonomicky prostě skórem, to tady dupali, co jsme mohli. Padlo neskutečný množství vojáků, si můžete podívat, tak mně se podařilo dát přes 2000, což každý den tak nevidíte. Těsně se dalo říct v závěsu za mnou byl právě Ivan, ten tam dělal brutální právě strategii paladinu a skvělá práce s halapartníkama. Byť na konci to bylo zbytečný, prostě ty šampioni vám je zdupou. A největší armádu měl třeba například tady onen Sansous, nebude ten Khmer. Tam bych řekl, že ten má hlavně docela dost kvalitativních killů, protože ty sloni, ty asi udělají jako vrásky každému na čele. Ještě nějak svátím kombinantů. Tak bych řekl, že na chlapci si vyli tak nějak podobně, třeba prochybil na úrovni právě onoho žlutého hráče, jako bychom se dalo říct i na to Mongola, aby ten si tam nabral právě k těm Magdunajům, že nám vždycky většinou šel do boku nebo do zad. Tak on se proběhl kus nějaká konverze. Pane císař. Samozřejmě, jak jsem říkal, řekl bych, že si docela rozpomáhali, protože všimněte si, že dostal dost nějakou ekonomickou injekci ten červený hráč. A jinak si mezi sebou tak nějak něco poslali. Dokonce i tady chlapec. Jo, tak tady chlapec dost ekonomicky podporoval svý spojence. Že se není čemu divit, že byli stále tolik přisílili. Samozřejmě tady já jsem třeba ohledně dob sam nějak nezaperlil, nejvíc tady si užíval výsluní žlutý hráč, který předl opravdu hodně rychle Imperial s káslem. Prochy zase pěkný feudál. Tak koukám, že nejlepší mapwork měl francouzský hráč. A tak nějak jsme byli víceméně na stejně. A jsem měl teda výzkumy. Já jsem měl vzdělaný národ, tak jsem měl hezký výzkumy. S hradama jsem to přehnal já, ale to není nikdy na škodu. Zlato relikví, že mě nejvíc takhle villageři mesa sous. A přežili jsme všichni dokonce až teda na onoho nezdolného Ivna. To už mám vlastně název videa, protože to se vlastně hodí. To je nezdolný Ivan. To je určitě dokonalý název pro video. No a tady se podívejte, jak to vlastně šlo. Ta osa, myslím, že mluví sama za sebe. Tady toho chudáka jsme prostě hnedka utlačili. Bohužel Jakubiskom tam měl nevýhodu kvůli tomu Francouzi. A jinak to měl ostatní do celkem pohodě. Takže díky za sledování, snad se našel někdo, kdo to dokoukal. Budu rád, komentujte, lajkujte, já vím, co chcete. A u dalšího Age of Empires zase někdy tady.